Prvá obrazová správa v domácej časti televíznych novín nám priblíži dnešný sviatočnejší deň v známom juhomoravskom meste obuvi. Gottwaldov dnes oslavil 35. výročí pojmenování města. Po vynikajícím představiteli komunistické strany Československa a mezinárodního komunistického hnutí Klementu Gottwaldovi. Z tohoto města vyrostlo jedno z nejprůmyslovějších středisek, významné kulturní a společenské centrum jihovýchodní Moravy. Při příležitosti tohoto výročí zavítal dnes do Gottwaldova soudruh Miloš Jakeš. V moderní slévárně Šedé litiny v koncernovém podniku Závody přesného strojírenství se zajímal o pracovní podmínky lidí. Strojaři jej též informovali o vývoji vícevřetenových automatických soustruhů. Zhlédl také obráběcí techniku odesílanou na výstavy do Belgie a Nizozemí i připravované exportní zakázky. Odpoledne se soudruh Jakeš zúčastnil v divadle pracujících slavnostního shromáždění ke 35. výročí pojmenování Gottwaldova.